Na Gastrotour 2013 tady v Českých Budějovicích Zdeněk Poraj a Ivan Vodochodský. Vítejte, pánové. Ahoj, kamarádi. My, teda já jsem úplně dojatej. Jsme poprvé spolu na tom, hele. Tady. No, člověče, to je pravda. No, poprvé úplně ne, ale... A všecko jednou poprvé. Je fakt ten, že máme hodně společného. Vypadává to zvukaři, jsme slyšeli, pojďte mi nějakou... Budu překládat. No. My se Zdeňkem máme společného mnohé. Oba jsme hezký kluci štíhlí, že to je jasný. Já jsem štíhlejší, chodím 3krát týdně do fitka, on jenom 2krát. Ale hlavně oba máme stejný ústav, oba jsme alkroňáci. Já jsem se v alkronu vyučil. Ano. Bylo důrazné, ano. A to nemá žádný politický podtext, to je normálně jenom tak. Tak. No, my jsme, Vodochodský byl v Alkronu 15 let přede mnou, nebo kolik, ne? Asi tak zhruba. Já byl v Alkronu od roku 70. Od roku 78 do roku 86. A hádej, s kým jsem tam 2 roky byl? Kuchyni. To by mě nenapadlo teda. S Jirkou Babicou samozřejmě, jsme vařili, že jo? Takže, a už tehdy... To musel být elitní podnik, už tu dobu, jako. Už tehdy nedával. Říkal, že si viděli 2krát za den, ty, když mu odnesli do lupitel brambor, že vyzvedávali. No to nepočkej, ještě tam byla jedna fáze, kdy došel producent pod na lidovou restauraci, ty vedem tak, že pak šel domů, jo? Takový byl šikovnej už mládý. Tak. Já se pokusím pro vás tady celkem rychle udělat 3 snadné recepty. První začneme mušlema svatýho Jakuba, což je taková, jako řeknu, dneska v dnešní gastronomii poměrně oblíbená surovina. Pro ty z vás, co nevědí, co to je, tak úplně jednoduše znáte samozřejmě benzínový pumpy Shell, že jo, všichni, tak to, co je ta mušle tam na tom obrázku, tak to se česky jmenuje hřebenatka, což je mušle svatýho Jakuba. A tenhle ten krásný bílý kousek masa, to je to, co je vevnitř. Kromě jiného, teda o čem bych se nechtěl zmiňovat, to nevypadá moc hezky, ale samozřejmě to maso je ta kýžená surovina. Vždycky, když to čistíte, tak na té mušli bývá tady takovej sválek, kterým se to drží v té škebli nebo v té mušli vevnitř.